Představte si, že stojíte v kostele a díváte se na obraz, po kterém stékají rudé slzy. V červenci 1685 se v Klatovech stal zázrak. Při modlitbách u obrazu spatřil Ondřej Hirschberger krůpěje krve, prýštící z rány na čele Panny Marie. Abychom pochopili tento fascinující příběh obrazu, musíme se vrátit o 2 století zpátky do roku 1494. Na území severní Itálie, v malebné vesnici Ré, stál kostel, který měl na svém průčelí fresku. Obraz Madony, známý jako Madonna del Latte. Během jedné vesnické hry, při níž se házelo kamenem po dřevěném válečku s mincí, jeden z hráčů ve vzteku hodil kámen na kostel a přímo zasáhl Madonu. Následující ráno začala freska krvácet. Krev tekla nepřetržitě téměř 3 týdny. Zpráva o zázraku se začala rychle šířit a do vesničky Ré začali postupně přicházet poutníci. Mnoho z těch, kdo se u obrazu modlili, tvrdilo, že byli zázračně uzdraveni. Italská církev tento výjev oficiálně uznala jako zázrak a obraz dostal nové jméno – Madonna del Sangue, tedy krvácející Madonna. Kopie fresky se v podobě obrazů rychle šířily po Evropě. Jedna z nich se dostala i do českých Klatov, zásluhou kominíka jménem Bartoloměj Ricoletti. Ten pocházel z vesničky Ré a po 30leté válce se usadil v Klatovech. Kopii Panny Marie z Ré si přivezl sebou. V Klatovech získal práci a oženil se. Zanedlouho Bartoloměj a jeho žena ale zjistili, že nemohou mít děti. Rozhodli se proto osvojit si mladičkou schovanku Anu. Když Anna dospěla, provdala se za místního krejčího Ondřeje Hirschbergera. Ondřej však více než v řemesle vynikal v nadměrném pití alkoholu. Rodina začala kvůli Ondřejovi rychle chudnout a netěšila se dobrému zdraví. Z celého majetku zbyl jen mariánský obraz, se kterým Ondřejův tchán Bartoloměj přišel do Klatov a dal ho Aně jako součást věna. Na rodinu Ondřeje a Anny dolehla opravdová bída a vážně jim onemocněly děti. Ondřej se ze zoufalství začal modlit u obrazu Panny Marie z Ré. Stále častěji a častěji měl myšlenky na to, že obraz prodá, aby získal pro rodinu peníze. Náhle se však děti začaly rychle uzdravovat. Vypočítavý Ondřej tak přišel s nápadem, že obraz neprodá, ale za úplatu před obrazem začne léčit i další nemocné lidi z okolí. A právě tehdy, 8. července roku 1685, se stal zázrak. Obraz bez příčiny začal ronit krev. Stejně jako jeho italský originál. Zpráva o této události vyvolala senzaci a davové šílenství. Obraz byl přemístěn do nedalekého kostela na hlavní oltář. Přesvědčit se o zázraku přicházeli do klatovského kostela davy lidí, kteří se zde modlili za uzdravení svých blízkých. V Praze vznikla nezávislá komise, která měla zhodnotit věrohodnost a na základě očitých svědků rozhodla o pravosti zázraku, což v září téhož roku oficiálně uznal také pražský arcibiskup Jan Bedřich z Valdštejna. Hned následující rok se konala 2. červencovou neděli první pouť k obrazu. Město díky poutím, které čítali několik tisíc poutníků, začalo vzkvétat a ze získaných peněz a příspěvků byly vystavěny bohaté barokní Klatovy. Tato tradice, pouť k zázračnému obrazu Panny Marie, pokračuje dodnes. Podivný osud však dostihl Ondřeje, který byl prohlášen za opatrovníka obrazu. Při strojení oltáře v kostele stál na žebříku, ze kterého spadl a fatálně si poranil krk. Zranění podlehl do 3 dnů. Spečetila osud hamižného Ondřeje samotná Madonna, nebo se jednalo o pouhou náhodu? Tím ale příběh obrazu nekončí. V roce 1985, o 300 let později, provedl klatovský hematolog analýzu vzorků krve z obrazu a zjistil, že se jedná o krev lidskou skupiny AB. A že výsledek je tedy shodný s výsledkem rozboru krve z italského originálu, který byl analyzován o několik let dříve. V obou případech tak šlo o stejný typ krve. Klatovská Madonna má pro věřící, a nejen pro ně, stále svůj nespochybnitelný duchovní význam. Jejíž věhlas přesáhl hranice Česka. Do klatovského kostela narození Panny Marie přicházejí několik století lidé prosit za uzdravení, a to především ti, kteří nemohou na svět přivést potomka.
I když je dnes originál obrazu, tedy italská kopie skryta v otočném rámu, dodnes před něj poklekají ženy a muži z celého světa a prosí o vytouženého potomka. Nejeden z nich se pak do kostela po letech vrátil, aby poděkoval obrazu Panny Marie Klatovské, doprovázen vymodleným dítětem. Jak mohla kopie obrazu opakovat zázrak svého předchůdce? Šlo o náhodu, církevní manipulaci nebo něco, co přesahuje lidské chápání? Má opravdu obraz zázračnou moc léčit? Napište nám svůj názor do komentářů a nezapomeňte odebírat kanál Czech Stories. Každý, kdo má rád pověsti a záhady z české historie, je u nás vítán.